Můj oblíbený literární hrdina z doby teda četby v dospělosti je alter ego Charlese Bukowského, Henry Chinaski, protože ten mi otevřel v těch povídkách a románech úplně jiné obzory, že jako děcko jsem si myslel, že literární hrdina musí být kladný, ale Bukowský mě přesvědčil o tom, že i tak záporná postava, jako je Chinaski, který prostě žije jenom tím životem, proplouvá, je to jakoby takový skákač z postele do postele, nemakačenko, hajzel, hlavně je to jakoby alkoholik a lenoch a rváč, tak prostě jsem zjistil, že i takhle negativní postava může být sympatická vlastně tím, že je tak opravdová, že nikomu nepoklonkuje, je na tom světě sama za sebe. Tak jsem si začal vážit mnohem víc než opravdových hrdinů, kteří jdou někam jako s mečem a nebo s kravatou a nebo s laptopem a nebo s mikrofonem. Prostě to je fakt jako chlapík, který mě zaujal hodně. Takže když jsem si to potom tak zpětně uvědomil, tak já jsem byl v podstatě asi jako ten Henry Chinaski vyprahlý, jako ten strom, a vždycky, když jsem se prostě přečetl nějakou tu povídkovou knížku od Bukowského, tak jsem jako zezelenal.